Pane primátore, v loňském roce v říjnu se vrátila do Olomouce historická tramvaj číslo 16 a předtím byla 20 roku v depozitu Technického muzea v Brně. A údajně bylo slíbeno, že vlastně dopravní podnik města Olomouce na ní provede údržbu, případně požádá o certifikáty tak, aby tramvaj mohla vyjet na trať. Nicméně to se nestalo ani při oslavách 125. výročí dopravního podniku města Olomouce. Pan Ondřej se dotazuje a prosí, zda by bylo možné vstoupit do jednání s dopravním podnikem města a nějakým způsobem se dohodnout, aby tramvaj byla zprovozněna a případně alespoň jednou nebo dvakrát do roka mohla vyjet na trať. My jsme se všichni na návrat 16, té nejstarší dochované olomoucké tramvaje, těšili. Poté, co byla převezena zpět do Olomouce a je to na ní už dnes vidět, prošla opravou laku. Také byla podrobena, protože dlouhá léta byla odstavena a nebyla běžně úplně používaná potřebnými revizemi. To znamená, v této chvíli je ve stavu, kdy je opravdu schopna vyjet na trať. Ale sama tramvaj o sobě jezdit nemůže, potřebuje proškolený personál, takže to, co ještě dopravní podnik teď chystá, je samozřejmě proškolení personálu. Běžní řidiči tramvají samozřejmě musí projít speciálním doškolením, protože jedná se o národní technickou památku, je to opravdu unikátní skvost a jezdíte v podstatě po olomouckých ulicích s technickým předmětem dneska nedozírné hodnoty. Já předpokládám, že se poté, co budou řidiči náležitě proškoleni a ta tramvaj absolvuje ty povinné technické jízdy po městě, bude opravdu, ale výjimečně při významných událostech města Olomouce objevovat. Takto jsme se i dohodli s dopravním podnikem. Není ale možné, že by se stala běžnou součástí, řekněme, vyhlídkových nebo jiných jízd pronájmů komerčních a podobně. Je to národní technická památka a město Olomouce k ní musí i spolu s dopravním podnikem takto chovat. Je to v podstatě technický muzejní unikát. My tady jako město Olomouc bohužel třeba na rozdíl od těch velkých dopravních podniků v Brně nebo v Praze zároveň nedisponujeme zázemím nějakých muzejních spolků, technických muzeí a podobně, které by se podíleli na takové té běžnější údržbě a opravách. Cokoliv se na tomto stroji pokazí, se prakticky zadává ručně do výroby, nelze to pořídit běžně, to znamená, v tomto je provoz tohoto skvostu olomoucké 16 ojedinělý a nemůže to být prostě běžná tramvaj pro běžný provoz. Pane primátore, pan Petr nás upozornil na situaci, kdy před křižovatkou Horní Hejčínská a Tomkova stojí v řadě auta. Velmi špatně se jich předjíždí, protože ulice je úzká a dotazuje se, zda je to v pořádku, zda jsou dodrženy veškeré parametry a zda by nebylo vhodné umístit sem zákazovou značku, třeba zákazu stání nebo zastavení. Tak já myslím, že každý držitel řidičského oprávnění ví, jaké musí být při zaparkování nebo odstavení vozidla dodrženy průjezdné profily v obou směrech. Tato komunikace je poměrně úzká, to znamená odstavené auto tady vlastně porušuje už samo o sobě ty základní zákonné ustanovení. Navíc nad to právě, abychom upozornili, že se také znepřihledňuje vjezd do křižovatky a možná kolize s auty, které vlastně odbočují z Tomkovy ulice sem na Horní Hejčínskou. Je tady umístěna i značka zákaz stání. Takže v tomto směru opravdu se jedná o flagrantní porušování zákona. My jsme se tou situací na ulici Dolní Horní Hejčínská z pohledu aut zaparkovaných v křižovatkách bezpečného přecházení, bezpečného průchodu zabývali v minulosti opakovaně. V roce 2022 byl zpracován investiční záměr, který tady, kde je zvýšený pohyb chodců, řešil úpravu křižovatek pro bezpečnější přecházení, ale zatím je to pouze forma investičního záměru, který prověřil technická řešení a uvidíme, jak se nám podaří v následujících letech dostat
tyto záměry do projektové přípravy, případně do realizace. Zatím nechci nic slibovat, protože takovýchto projektů máme v Olomouci v různých fázích přípravy desítky a samozřejmě tak, jak nabíhá čas, tak, jak nabíhá aktuální potřeba, tak se zadává jejich příprava a následně realizace. Dva dotazy byly zodpovězeny, ale už za týden na vás čekají v otevřené radnici další. Já se na vás budu těšit a mějte se moc hezky.